Tak já vás zdravím u dalšího videa, momentálně z takového podvečerního výletu tady na Chamundi Hills, což je tady vlastně široko daleko jediný kopec. Vede sem 1008 schodů, které určitě doporučuji absolvovat, projít, určitě nedoporučuji jezdit sem nahoru, alespoň teda taxíkem nebo autobusem, ale pěkně si to projít, protože hned na začátku je spousta takových menších chrámů, kde se taky dají udělat pěkné jogové fotky. A jinak ještě po cestě máte taky spoustu krásných výhledů vlastně na město Mysore. Jinak tady za mnou, bohužel teda teď pod lešením, je Chamundeswari Temple. Když se můžete podívat aspoň takhle trošku, jak to vypadá. Jinak teda všechny ceremonie a návštěvy je možné absolvovat dál. A tenhle ten Chamundeswari Temple je vlastně zasvěcen bohyni Chamundeswari. A ještě o kousek dál, tady na druhém takovém menším kopečku stojí socha vlastně dřívějšího panovníka, podle legendy dřívějšího panovníka města Mysore, Mahishasura, bylo jeho jméno. A ta legenda vypráví vlastně o tom, že tenhle ten panovník svedl bitvu právě s bohyní Chamundeswari a ona tuhletu bitvu vyhrála a proto jí byl zasvěcen a postaven vlastně a zasvěcen tenhle ten chrám Chamundeswari. Takže doufám, že se jinak máte dobře, že se vám daří a těším se na viděnou u dalšího videa.